Naše budoucnost je v rukách mladých. V současné době je budoucnost kultury nesmírně důležitá. Kultura je to nejcennější ve společnosti, která se obrátila zády k hodnotám, k lidským hodnotám, kulturním hodnotám, etickým hodnotám. Chtěl bych pogratulovat všem, kdo se podílejí na Mladé Praze, 25 letům úspěšné práce a přeji jim alespoň dalších 25 let takovýchto úspěchů. Co mohu říci? Chtěl bych potvrdit to, co právě nyní řekl pan Kubilík. Pevně tomu věřím a jsem šťasten, že mohu tyto mladé umělce podporovat už 15 let. Za tu dobu jsem měl možnost sledovat mnoho mladých hudebníků, jak vyrostli a nyní účinkují po celém světě. Tento festival je pro ně vzácnou zkušeností, kterou sebou nesou ve svém srdci, a to je něco, co mě velmi těší. Je to krásné, že festival vydržel celých 25 let. Je to samozřejmě velikou zásluhou všech lidí, kteří festival organizovali a po celý dlouhý čas udržovali při životě. Letos měli 25. ročník a uvědomili jsme si, že je to neuvěřitelně dlouhá doba, 25 let, a že není snadné festival udržet 25 let při životě, čímž dáváme veliký dík zakladatelům, kteří festival rozjeli, ale musíme složit poklonu i všem lidem, kteří ten festival po těch 25 letech udrželi při životě, všem sponzorům, všem přátelům, kteří nám pomáhají s tím, a můžeme doufat, že dalších 25 let ještě festival minimálně bude fungovat. V Praze se konal jubilejní 25. ročník Mezinárodního hudebního festivalu Mladá Praha. Za dobu jeho existence se představilo více jak 1 000 mladých umělců a uskutečnilo několik set koncertů. Občanské sdružení Mladá Praha, Mezinárodní hudební festival, si vytklo za cíl pomáhat nadějným mladým začínajícím umělcům v oboru vážné hudby. Instrumentalistům, pěvcům, komorním souborům, dirigentům, ale i hudebním skladatelům. Festival se během historie z relativně skromných začátků stále rozvíjel a rozvíjel. Teď v poslední době máme i koncerty mimo Prahu, což jsme rádi, že ty výborní mladí hráči se prezentují i mimo hlavní město. Ale těžištěm samozřejmě festivalu je Praha a její krásné koncertní sály, například Rudolfilum, Senát, Ledeburské zahrady. A jsme rádi, že tito mladí umělci mají možnost se prezentovat a koncertovat v těchto krásných prostorách, které opravdu s tou hudbou souzní a umocňují zážitek z výjimečných výkonů. Mladé lidi z celého světa má pojem vážná hudba nebo klasická hudba stále co říct. Vidíme to na stále, bych řekl, zvyšující se technické, ale i hudební dokonalosti mladých lidí, kteří přijíždí. Je to velmi dobrá konfrontace s naší mladou generací hudební, která usiluje o to se dostat na vedoucí příčky ve světě. V instrumentální hudbě, ve vokální hudbě, ve všech oborech, vlastně, který ten mladý člověk vnímá jakožto svůj svět.
Někdy mívám dojem, že jakoby ta nálada nebo ta chtivost po vážné hudbě, po klasické hudbě opadává a vždy si připomenu, když je prostě další ročník festivalu, že to tak není a že mnoho dalších a dalších mladých lidí tu klasickou muziku miluje. To je pro mě zajímavý poznatek, který mě těší a který mi dává jakoby sílu dále pracovat a připravovat další ročník festivalu do budoucna. Současný výbor festivalu funguje ve složení teda já jako předseda, Tomáš Čistecký, Norbert Heller, a chtěl bych ještě zdůraznit velikou zásluhu o festival paní Shioko Finda, což je flétnistka, Japonka, ale dlouhodobě žijící v České republice. Samozřejmě festival spolupořádá i japonský výbor, bez jehož pomoci bychom nemohli vůbec existovat. A budoucnost festivalu je, doufám, optimistická, i když samozřejmě finanční prostředků je stále málo, ale myslím si, že hlavní těžiště je v té energii, kterou my musíme pro ten festival dát, v tom entuziasmu, v té podpoře těch mladých umělců. Když připravujeme 26. ročník, který se bude konat v září roku 2017, když víme i datum závěrečného koncertu, což bude 24. září 2017 v pražském Rudolfínu. A všichni vás tímto srdečně zveme. Thank you.